Velvyslanectví zemí ASEAN v České republice uvádí. Třetí ročník filmového festivalu zemí ASEAN. 9. až 13. září v kině Lucerna. 9. září. Filipíny. RPG Metanoia. Režie Luis Suarez. 10. září. Thajsko. Ladaland. Režie Soopon Sagdápisi. 11. září. Indonésie. Garuda Didadaku. Režie Iffa Isfansia. 12. září. Malajzie. Songlap. Režie Efendi Mazlan, Fariza Azlina Isahak. Gla. 13. září. Vietnam. Once upon a time in Vietnam. Režie Dustin Nguyen. Projekce v kině Lucerna začínají každý den v 18 hodin. Vstup je volný. ASEAN. One vision, one identity, one community.